čas zahájit náš menší výlet do Rálska. Let's go. Nemůžu, nemám pravé ruky. Hej, to mám dát. Box narvaný, kokos, kufr narvaný a to ještě třetí člověk půjde do našeho auta. Dobrý. Let's go, bitches. Let's do this, motherfuckers. Let's do this. Tak se jde na první úkol doplnit vodu na Teslu nacházející se na bodu 44. Velmi těžké pochody, korigovat 70 lidí v poli.